Dneska to je, nesmíme se rozesmát 2. Tady je Klárka a tady Terka. Tak a jdeme na to. Tak já pouštím. Ale to tak nevidím. Co to je? Nevím. Tam spadla. Aha. Oni tam už minus jsme nebyli, cože? Chápeš to? Šimpanz. Easy. Aha, tak to není easy. Je, a to něco máme se rádi. Oh my god. I love you. Teď já budu brečet. Nebudu. Uj, vám nechápete, prostě jí požádá o ruku. A tam se nic neděje, tam jenom požádal o ruku, ne? A líbou se tam. A líbou. A líbí. Já jsem to věděla. A kam jim všichni spadli? Do řeky. Co? To je fakt. Co to je? Nějaký modelky, ne? Dementi. Cože? To jsou nějaký dementi. Ne. Oh, Já vím, co se mu stane. to nevím. Jo. Krávy. Píp. Ej, to udělala. Ruplo jí to. Spadne. A počkej, můžu se podívat, co se mi tam stalo? Je. Počkej. Co tam bylo? Koukni se do toho. Jinak my natáčíme na telefon, jo. Abyste si nemysleli. To bys mi nechtěl stát, co to je. Já jsem. Co to je, to je? Kůň. Muffin. Au. Nevím, ani jednou jsme se nezasmáli. Au. Ty bohu. Jaký spadá tak šroubu. Jo, jinak se nesmíme smát na hlas. Jinak můžeme, jakoby potichu. Bojíte na tohle. Já to třeba nechápu. Jo, to vím, co se jí stane. Já taky, já vím. To je kočka nebo pes? Pes. Můžeš tedy, no. Já vím, se chvilku na to nekoukám. Drž. Pozor, stěna. To jí říkala, viď? No, teď to lidi určitě slyšeli, takže máš jiný bod. Ty jsi zasmála, ukáž. Jinak máme 5 bodů, jo? A ty už si přišla o jeden. Co rozbila? Sklo. Au. Jo. To by se mi nechtělo. Cože? Jak to je? Hej, spadne. Nedám bourat do toho stromu. No třeba, jo. Ne. Spadne do vody. Ne. Teď nabourat, ne. Já jsem to říkala, že spadne do vody. A ty jsi se zasmála. Terka se zasmála, takže má už jenom 3. Já mám 5. Co to je? Juha. Mixor.
bowling. Mě to trochu piky na hlavu. Já jsem to řekla stejnou. Je to krásná kojízka. Kde to? Co se stalo? Ta kočka schodila tu Kameru. Proč fakáč? Modelka, no, která si ublíží. Stripterka. To jsem byla já, takže mám jenom, takže mám jenom 4. Je to podobně jako to v tom prvním. Nebo úplně stejný, no. Co, protože když jsem 2 kalotky. Co? Ona tam leze moucha. Na tom telefonu. A už je to konec. To už byl bohužel lidi konec. Jak tam byl vidět ten zadek. Prohrála si. Tak čau. Ahoj.